Dobrý den, dnes vás přivítám v obci Zvonovice a představím vám tento krásný rodinný dům. Má totiž všech svých 5P. Jedná se o samostatně stojící rodinný dům s dispozicí 5KK, slunou zahradou, krytou terasou a velkou prostornou garáží. A v neposlední řadě jeho velmi dobrá dostupnost nejenom do Vyškova, ale i do Brna. Pokud vy a vaše rodina hledáte takovýto typ nemovitostí, osobně se těším na setkání s vámi.